Víte, že v batohu na svém Robloxu určitě může být vlastně něco, co se vydražilo téměř o třeba 1000%? Ukážu vám příklad. Tady to je můj úplně první účet na Robloxu. Začínal jsem s ním už hodně starý. A když si tady jdu do marketplaceu, jo, připomínám, že na tomhle určitě jsem neměl žádný Robuxy, jsem se mnou moc nejela, to, nebo nacházeny. Tak přesto, když se tady kouknu třeba do accessories, které mám věci, co už normálně nenajdete. A třeba tady tu hlavu, kterou jsem dřív koupil za 0 Robuxů, úplně zadarmo, tak teď se vydržuje za 100 Robuxů, takže jsem vlastně 100 Robuxů v plusu. Nebo tady mám například i tady tu Pizza Launcher, a to už dneska, to se málo najde tady to zbraň. Ta už nejde sehnat, ta už je, ta už je hotová. Protože, třeba o tom nevíte, ale doma na svém Robloxu vlastně máte poklad. No, takže teď.